Je, dobrý den. Kapesní raketa. Tenhle malý sporták, to je Volkswagen Polo GTI. Je z roku 2018, přátelé. 60 tisíc na je to. 1.8 turbo, 200 koní. Jak vidíte, krásný střešní okno. Velký výfuky. Prostě výbava par excellence. 17 kola. A jak se na sporták sluší a patří, manuální převodovka. Automatická klimatizace, sportovní sedačky s pevným bočním vedením a klasickým károvaným vzorem. Moderní konektivita s Apple CarPlay i Android Auto konektivitou. A nebo třeba adaptivní tlumiče. Nic z toho ve výbavě tohoto auta nechybí. Je z roku 2018 původem z České republiky po jediném majiteli a možnost prodloužené záruky CarLife na mechanický stav vozu až 36 měsíců. A jestli chcete, bez problémů si ho objednáte z pohodlí domova. Tak já jdu odpočívat. Ahoj.